Dobrý den z Národního pedagogického institutu v České republice. Já vás vítám na debatě na téma Je smrt školou povinná? A nebo jak mluvit s dětmi o ztrátě jejich blízkých. Moje jméno je Zuzana Hanáková a budu vás dnešní debatou provázet. Proč toto téma? Podle údajů Ministerstva zdravotnictví zemřelo v České republice v souvislosti s pandemií COVID-19 přes 30 tisíc lidí. A tak téma smrti je možná teď víc aktuální než kdy dřív. A otázky, jak s dětmi o smrti mluvit, jak s tímto tématem zacházet ve školách, mezi spolužáky, s pedagogy. Na tyto otázky nám budou odpovídat vzácní hosté, které tímto vítám. Ráda bych přivítala paní Rut Šormovou, ředitelku organizace Cesta domů, která poskytuje odbornou péči umírajícím a jejich blízkým. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A také Terezu Gafnu Váňovou, paní učitelku na Lauderových školách v Praze. Dobrý den. Dobrý den. Tak já bych ráda dnešní téma otevřela takovou obecnější otázkou. Je podle vás smrt pořád v České republice tabu? Paní Ruty, si můžu poprosit. No určitě je a není to tak jenom v České republice, bych chtěla říct na začátek, ale samozřejmě v různých kulturách je to různě. Cesta domů se vlastně už 20 let snaží o to, aby se to tabu zmenšovalo. A ten poslední rok nám to téma jakoby otevřel v nějakém nečekaném kontextu, v úplně jiných souvislostech, než jsme si kdy představovali, ale vnímáme to zároveň, že to je příležitost najednou mluvit otevřeně o něčem, co donedávna třeba tolik nešlo. Angličané mají proto slovo tabu takový hezký obraz, kterému říkají slon v pokoji. My jsme s tím názvem vydali před časem v našem nakladatelství knížku a teď vlastně nedávno jsme ji inovovali do takové brožury, kterou jsme nazvali Slon u tabule, mám ji tady před sebou. A je tam, vlastně to můžu znázornit na takovém obrázku, který vlastně ilustruje, co to tabu je. Velký slon v malé místnosti, všichni o něm víme, všichni si o něm něco myslíme, ale nikdo o něm nemluví. Tabu to je, zároveň si myslím, že konec života, stejně jako jeho začátek, je něco, co k životu přirozeně patří. Všichni to víme, tušíme, že bychom to tak měli přijímat, tak pro mě je povzbudivé to, že jsme na nějaké cestě, která s tím tématem nás učí pracovat. A dneska máme příležitost to tabu taky trošku tady odtabuizovat. A jak se na to díváte vy, tabu? Já bych s Ruth určitě souhlasila. Já řekla bych, že opravdu o smrti se velmi těžko mluví. Lidé nevědí, jak do toho tématu vůbec vplout. I v situaci, kdy zemře blízký člověk někomu, kdo je opravdu jejich velmi, velmi blízký přítel. A ve škole se to bohužel projevuje tak. Já jsem součástí několika učitelských fór na různých sociálních sítích. A vlastně vidím, tak jak se rozevírají nůžky teď v současné chvíli, v mnoha věcech v pedagogice nebo v tom pedagogickém prostředí, tak vidím i na mnohých svých kolezích, že to je něco, co si myslí, že do školy vůbec nepatří, že by vlastně jako vůbec neměli vstupovat do té zóny, která je soukromá, domácí, rodinná. Ale zase na druhou stranu, a naštěstí naše škola k takovým školám patří, a jsem tomu ráda i jako rodič, vlastně nejenom jako učitel, a je mnoho pedagogů, kteří chápou, že škola není jenom místo, kam se lidé chodí, nebo děti se chodí učit číst, psát, znát omluv, zákon a naučit se počítat pomocí trojčlenky, ale že je to místo, které je v podstatě velmi důležitou lidskou komunitou. Vlastně i to, že jsme teď do školy hrozně dlouho nemohli chodit, ukázalo spoustě lidem, jakou váhu vlastně to školní společenství má, jak důležité jsou pro děti, jejich spolužáci, jejich učitele a jakou roli ty učitelé vlastně hrají. Že jsou vlastně dalším velmi důležitým dospělým člověkem v životě těch dětí, který může být člověkem, se kterým sdílejí radosti, ale je to také člověk, který vlastně jakoby není v uvozovkách zatížený těmi různými rodinnými konstelacemi, různými problémy, které v té rodině jsou. A je to člověk, ke kterému ty děti můžou přijít a vlastně někdy mnohem bezpečněji s ním promluvit. To, že to vlastně na nějakou dobu bylo dětem upřeno, vidíme, že vlastně bylo velmi špatně. A tohle všechno nám pomáhá si uvědomit i vlastně nejenom u tématu smrti, i u jiných témat, jak vlastně velmi důležité je chápat školu jako komunitu a jako místo, kde se takovéhle věci sdílejí.
Abych na to navázala, jak jste říkala, že vlastně pedagog může být pro dítě, které se potká s nějakou těžkou životní situací, místem té útěchy. Co tedy v situaci, kdy například bych byla učitel a ve třídě by se mi stalo, že mému žáčkovi zemře někdo blízký z rodiny. Co byste doporučovali, jak vlastně by ten učitel mohl podpořit vlastně tu situaci, jak směrem k tomu žáčkovi, kterému se to aktuálně děje, tak samozřejmě směrem k těm spolužákům, kteří se to nějakým způsobem dozvědí a asi by to mělo být nějakým způsobem komunikováno. Tak co vlastně dělat? Já bych řekla, že vlastně pro pedagogy, stejně jako pro rodiče a stejně jako vlastně pro všechny dospělé, jako je univerzální radou otevřenost. Já jinak se radám dost bráním, ale myslím si, že to, že děti se přirozeně o svět zajímají, včetně všech těžkostí, které život provázejí, je něco úplně přirozeného a spontánního. A jestli bychom jako něco neměli dopustit, tak aby s těmi otázkami zůstali sami, nebo abychom ty otázky okličkou obcházeli, neodpovídali na ně. My se často bojíme těžkých témat, taky se jako dospělí často bojíme přiznat, že nevíme. Ale já myslím, že i to je součástí jako jistoty a odpovědi. Já vlastně, když si představím sebe jako dítě, tak si v podstatě neumím jako představit větší zklamání nebo nejistotu, než kdyby mě moji nejbližší jako nechali s nějakou tíhou samotnou. A to je, myslím, jako povzbuzení, protože i ta těžká témata stojí za to otevírat. My v cestě domů doprovázíme pacienty všeho věku, pacienty na konci života, neumírají jenom seniori, umírají dětem i rodiče, sourozenci. A vlastně víme, že děti se opravdu ptají úplně přirozeně od těch jako triviálních věcných informací, které potřebují vědět. Pak mají různé fantazie, různé představy, potřebují to sdílet a potřebují, aby se přiměřeně jejich věku prostě reagovalo. Zároveň já mám velký respekt před tím, že prostě každý jsme jedinečný a nikomu nemáme jako nutit něco, co nechce, ale pokud se děti spontánně ptají, tak máme být připraveni jako otevřeně a přiměřeně jejich situaci a věku odpovídat. To bych řekla, že je takový základ. A vlastně ta brožura, kterou jsem na začátku zmínila, ten slon u tabule, je takovým pokusem pomoci učitelům, ředitelům škol, ale třeba i lidem, kteří jsou v dětských knihovnách, nebo vlastně komukoliv, kdo s dětmi se potkává a provází je i v takovýchhle chvílích, tak nabídnout nějakou podporu, protože my se určitě dostaneme k tomu výzkumu, který Cesta domů nedávno zadávala. Ono se opravdu ukazuje, že to vědomí, že o tom mluvit máme, to je jako všude přítomné, ale vlastně skoro všichni dospělí cítí nedostatečnou podporu nebo nevědí, kde by ji hledali, tak aby si pak troufli to téma opravdu otevřít. To znamená, když jako učitel se s takovou situací potkám, tak si můžu tady přečíst brožuru Slon u tabule a dostanu tam nějaké tipy na to, jakým způsobem v té situaci zacházet? To určitě, tak ta brožura je pokus, je to vlastně nějaká jedna z reakcí na ten výzkum, který jsme uskutečnili, ale samozřejmě, že to není jako univerzální pomoc pro každého. Je ke stažení zdarma na našich webových stránkách, pak třeba v závěru můžeme ten kontakt povědět. Ale řekla bych, že když se to ve škole stane, tak prostě zásadní je jako komunikovat. Mluvit tam, kde to jde, s těmi rodiči, pokud se to úmrtí odehrálo v rodině žáka, nebát se otevřít rozhovor s dětmi nebo mu dát aspoň prostor, ne ho třeba sami aktivně otevírat, ale podpořit ho, pokud se otevře spontánně. Mluvit s kolegy, zdá se právě z toho výzkumu, že naprostá většina škol vlastně není připravena nějak systémově na to, jak takovéhle situace řešit, reagují ad hoc, až když se něco stane. A tomu tématu se jako preventivně vyhýbáme. Takže Slon u tabule je určitě skvělá pomůcka, ale je řada jako internetových i tištěných zdrojů, knížek, diskuzních for, kde je možné se podívat, požádat o radu, konzultovat. To znamená, když si to jako představím z pozice toho učitele, je dobré teda s těmi dětmi otevřít nějaké pole, kde se ty děti můžou ptát na to, co se vlastně děje, jaké otázky k tomu mají. A zároveň by mě zajímalo, jakým způsobem komunikovat s těmi rodiči. Vy jste to tady naťukli, že je dobrý o tom mluvit s rodiči. Kdybych se přes tím máte osobní zkušenost, tak co za toho rodiče, kterému se stane nějaká tragická, řekněme, událost v rodině.
Co byste doporučila, nebo co by vás podpořilo směrem od pedagogů a vůbec školy? Já bych na to odpověděla asi v několika částech. Jednak myslím, že to, co řekla Ruth, je jako velmi přesné. To bych mohla podepsat slovo za slovem. A možná bych ještě jako z té vaší otázky trošku uhnula a řekla bych, že to, co vlastně může ta škola udělat, je vlastně připravit se na tu situaci ještě než nastane. Ne s tím vlastně, že by si říkala, určitě taky, jako je dobrý mít krizový plán, obecně se říká, že je dobrý mít plán na to, když co ta škola dělá, co jednotliví lidé v té škole dělají, když zemře někomu rodič, co se stane, když v té škole zemře nějaký dospělý člověk jako pedagog a co dělat, když zemře v té škole nějaké dítě. A to jsou tři podobné, ale různé situace a je dobré tady být připraven na tyhle ty tři věci. Ale to jsem tím nemyslela. Já si myslím, že každá situace, a nemusí to být jenom smrt, ale může to být třeba nějaká nenadálá kritická událost. Konec konců i událost toho typu, jako je covid, nebo třeba rozvod v rodině. Vždycky je dobré, když ta škola funguje nějakým komunitním způsobem, nebo když ne celá škola, tak alespoň ta třída. A myslím tím hlavně to, když ten třídní učitel zná osobně všechny rodiče, ví, jaké ty děti mají další sourozence, anebo třeba i ví, které děti se spolu víc kamarádí, kteří rodiče se spolu víc kamarádí. A když má představu téhle té sítě, tak se mu potom mnohem líp naviguje, když potřebuje vlastně zjistit, co to dítě potřebuje. Když nastane taková situace, když zemře třeba rodič, což je případ, který se stal v naší rodině, když mi zemřel manžel, tak velmi často ten druhý rodič je taky paralyzovaný tou bolestí, obzvlášť když je to třeba nenadálá smrt. A ne vždycky je ten rodič schopný komunikovat s tím učitelem. Někdy jo, ale někdy ne. A proto je dobré, aby ten učitel věděl, kdo je nejlepší kamarádka té maminky. Jestli náhodou ta kamarádka nefunguje v té rodině v ten okamžik jako nějaký takový koordinátor pomoci, nebo jestli není tím nejbližším člověkem té mamince. A s ní to potom může třeba domlouvat líp než s tou maminkou. Ideální je, když má blízký vztah ten učitel i k té mamince a ví, že třeba v ten okamžik ten člověk je otevřený a může komunikovat s ním. Takže jsem asi odpověděla tak trošku jakoby nesourodě, ale chci tím říct, že je vlastně hrozně důležité, aby v té škole fungovaly otevřené vztahy ještě dávno předtím, než se nějaká takováhle situace stane. A pak je to mnohem jednodušší. A zároveň je také velmi důležité, přesně to, co říkala Ruth, aby ta škola fungovala jako podpůrná síť, jako celá ta organizace. To znamená, já jako třídní učitel jsem teďka v situaci, že musím řešit úmrtí v rodině mé vlastní třídě. A je dobré, když mám podporu třeba školního psychologa nebo speciálního pedagoga, ale zároveň i jiných učitelů, kteří v ideálním případě jsou moji kamarádi, se kterými můžu otevřeně, důvěrně si popovídat o tom, co si myslím, že je dobré, co je špatné, můžu říct, nevím, potřebuju pomoc. A v takovémhle prostředí se potom mnohem lépe jakákoliv takováhle situace řeší. Já bych to možná jenom doplnila, vlastně tohle by bylo úplně ideální, ale nemáme všechny školy komunitní a nemáme všechny školy třeba v malých obcích, kde tato osobní jako známost a povědomí o třeba vztazích té rodiny je. Zároveň z toho výzkumu, který my jsme dělali, tak se vlastně ukázalo, že jak učitelé, tak rodiče se toho tématu často bojí jako otvírat ho předem. A ono se třeba ukázalo, to bylo jako pro mě zajímavá informace, že jenom asi čtvrtina rodičů informuje školu o tom, že někdo v té rodině zemřel. A v Praze to dokonce bylo jenom 18% rodičů. Tak to vlastně fakt není moc. Zároveň se ukázalo, že tam, kde tu informaci té škole rodiče předali, tak byly vlastně milé překvapení tím, jak dobře ta škola v naprosté většině případů to zvládla. A stejně tak učitelé říkali, my se jako necítíme připraveni, ale když jsme tu situaci zažili, tak jsme si nějak poradili. Tak to je možná nadějné i pro toho, i tam, kde jako se nedozvíme, kdo třeba je ten nejbližší té rodiny, tak jako cítím velkou potřebu povzbuzovat tu komunikaci vzájemnou mezi rodiče a školou. A to se opravdu netýká jenom toho tématu konce života, a to se týká mnohem jako širší škály témat, protože to pomáhá, jako reálně to pomáhá. Tam, kde ty informace jsou, tak otevírají možnost mluvit. Nebát se jako rodič přijít a říct, u nás v rodině se teď děje to a to. Je vlastně ta cesta. Já možná jako takový příklad uvedu, že my jsme se právě ptali, nakolik jako učitelé i rodiče cítí, že o tom tématu se má mluvit a nakolik se cítí připraveni to sami dělat. A vlastně obě ty skupiny v 90 až
95% se shodovali, ano, je to potřeba, ale pak v té druhé otázce se ukázalo, že jenom jeden ze 6 rodičů někdy se svým dítětem o smrti mluvil, nebo se ho ptal na představy toho dítěte, které se smrtí souvisejí. A u učitelů to bylo dokonce tak, že jenom jeden z 20 učitelů se cítí připraven to téma otevřít. Jo? Z těch 20 je si možná 19 jistých, že se o tom mluvit má, ale jenom dva to dělají. Jak jsme se i tady bavili mimo záznam a shodli jsme se na tom, že je vlastně pro všechny přirozeně lidsky těžké se bavit o smrti, o ztrátě blízkých, o těžkých nemocech. Že to je prostě lidská součást toho, že je to těžké téma. Nicméně, jak říkáte, je dobrý vlastně do toho tématu jít a zkoušet to znovu a znovu a otvírat to. To mi přijde určitě důležitý. To, co mě zajímá, je, když se to dítě vlastně vrátí z toho domova, kde proběhne, řekněme, pohřeb, nějaké to období toho truchlení. A vrací se zpátky do toho kolektivu. Jak bych já jako učitel mohla vlastně tomu svému žáčkovi pomoci a podpořit ho zpátky na tu adaptaci do té třídy, je jedna část otázky. A druhá, co vlastně říct zbytku těch spolužáků, co by vlastně mohli, protože oni to taky samozřejmě prožívají, tak jak podpořit i zbytek vlastně těch žáků. Tak jestli byste mohli zareagovat. Jestli můžu, jak jste říkala, že není dobré dávat takové, jako, že nerada dáváte rady, tak já taky nechci radit, protože vlastně moje zkušenost je taky určitým způsobem izolovaná, je hodně subjektivní a osobní. Ale myslím, že taková obecná dobrá rada je, nejhorší je neudělat vůbec nic. To je opravdu jako, to je špatně. Dobrý je udělat ještě něco, než to dítě se vrátí. Jak říkala Ruth, otevřít to téma ve třídě a zkusit si společně, ono totiž, když se zeptáte dětí, nebo dáte jim ten prostor, aby se buď to ptali, nebo sami něco říkali, jak se cítí, nebo dávali návrhy na to, co by se dalo dělat, tak oni intuitivně často vycítí mnohem lépe, než my dospělí, co by bylo asi nejlepší. Taky oni znají, oni jsou vlastně mentálně stejně na stejné úrovni jako to dítě, jako věkově jsou stejně staré jako to dítě, o které jde, a dokáží sami vlastně se do něj možná taky někdy lépe vcítit než my. Takže ono se dá udělat spoustu takových malých věcí, jako že tomu dítěti domů něco pošlete a třeba pitlík bonbonů nebo nějakého plyšáka, u něj bude cedulka, těšíme se na tebe a čekáme, až se vrátí zase zpátky. Vědět, že prostě to dítě totiž taky má samo ostych vrátit se zpátky, dát mu prostě najevo, že se s ním počítá. Zároveň je strašně důležitý dát tomu dítěti prostor, aby vědělo, že my všichni víme, že je teďka v době hájení, že je v době obtížné situace a že může se vlastně stát cokoliv a to dítě je v bezpečném prostředí. Aby vědělo, že když bude smutné, bude plakat, bude křičet nebo naopak nebude chtít vůbec mluvit, abychom na to jako třída byli připraveni, abychom si řekli, jaké všechny můžou nastat varianty a říct si, co v takových situacích budeme dělat. A potom, když to dítě do té třídy přijde, tak ono je to velmi individuální. Některé děti o tom chtějí hodně mluvit a chtějí to hodně sdílet. Některé děti potřebují prostor, aby prostě mohly mlčet. A nebo třeba, aby mohly mlčet společně s těmi ostatními dětmi. Nebo aby s nima mohly společně sedět a držet se za ruku. To je důležité vlastně vycítit, vypozorovat a chovat se podle toho, co vidíte, že to dítě zrovna potřebuje. A jestli bych mohla dát přece jenom ještě jednu radu, tak bych řekla, že je hrozně důležité nenechat se zmást tím, že to dítě třeba řekne, že žádnou pomoc nepotřebuje nebo že je v pohodě, protože to většinou znamená, že nám jenom říká, pro mě je to teďka těžký vám nějak vysvětlit nebo říct, ale žádné dítě není v pohodě, když se něco takového stane. A zároveň po nějaké době se nám možná může zdát, že už jako je to dobrý, ale takováhle bolest není dobrá ještě opravdu hodně dlouhou dobu. Takže je strašně důležitý na to dítě dávat pozor v delším časovém horizontu. No, já s tím naprosto souhlasím. Mně vlastně přijde opravdu důležité vědět, že to přijmout třeba to dítě po ztrátě někoho blízkého zpátky nemusí znamenat prvoplánově s ním mluvit na to téma, ale že vlastně úplně jako přirozená lidská reakce, která se týká dětí stejně jako dospělých, typu je mi to líto, vím, že to teď máš těžký, když budeš chtít sem tady, tak to jsou jako krátké věty, které vlastně děti na ně dost spontánně přijdou.
připadá mi taky hodně důležité, aby v té škole právě byl někdo, s kým toto dítě může sdílet. Tereza je v komunitní škole, kde se o tomhle mluví, ale prostě opravdu to tak není všude a nemusí to vždycky být ten třídní učitel. Má to být, to se ukázalo i v tom kvalitativní části toho výzkumu, že vlastně i učitelé sami říkali, mělo by mít dítě možnost třeba ovlivnit, kdo bude tím jeho průvodcem. A to neznamená, že s ním o tom bude každodenně mluvit, ale bude to někdo, na koho se může obrátit a věří mu. A to může být vlastně kdokoliv z toho pedagogického sboru. Může to být někdo v družině, může to být starší spolužák, prostě, na kterého samozřejmě nejde naložit všechno, ale jako myslím si, že když v té škole potom jsou nějaké záchytné body, několik lidí, dětí i dospělých, které k tomu dítěti mají blízko, tak je to prostě veliká pomoc. A já hlavně cítím jako podstatná, Tereza to vlastně řekla, ujistit to dítě o tom, že jako nic není špatně v té situaci. Ono, máme stejnou zkušenost i s pozůstalými dospělými, že jako nejsou ty správné emoce, co má člověk cítit, když mu někdo zemře, někdo prostě ty emoce víc projevuje navenek, někdo se víc trápí uvnitř a vůbec to nemusí být patrné. A děti jsou v tom specifické. Děti prostě chvíli třeba jako viditelně truchlí a v druhé chvíli si chtějí hrát a je to úplně v pořádku a mají vědět, že nemají zakázáno se jako radovat v té době truchlení například, že to nepozorujeme tím naším káravým dospělým okem, ale podporujeme v tom, aby mohli prostě přirozeně prožít všechno, co se jim duší honí. Já bych možná ještě při tom, jak mluvila Ruth, tak mě ještě vlastně napadla jedna taková oblast věcí, na které je dobré dávat pozor, když jste učitel. Když dítě přijde o rodiče, tak nutně přijde o určitou část školních aktivit, které se zdají být úplně přirozené. Jako například, když nemá maminku, tak pro něj může být opravdu velmi těžké, když se vyrábí něco na den matek. Nebo když je třeba nějaký takový den, přiveď svého tatínka, aby řekl, co dělá za povolání. Tak to je podobná situace. Já jsem se dostala do podobné situace, když moje dcera byla v první třídě. Můj manžel zemřel, když ta mladší dcera byla předškolačka a potom přišla do první třídy. A oni, když se začali učit psát, tak jak děti píšou nejdřív takový ty jednoduchý slova táta, máma, tak oni měli v učebnici cvičení, kde bylo napsáno, nebo měli jako obsat písmenka. Máma umí a pak to nakreslit a táta umí. A zase nakreslit, co umí ten táta. A naše paní učitelka to do dneška na to jako opravdu s láskou vzpomínám. Mi napsala domů a říkala, jenom bych ti chtěla říct, že tohle to je úkol, že to Rozárka teďka bude mít psát a rozmyslete si spolu, jestli tam chce napsat, co umí táta, anebo jestli chce napsat třeba o svojí sestře nebo o svém dědečkovi. A my jsme to tenkrát s Rozárkou si spolu otevřeli a já jsem říkala, tak co tam chceš napsat? A ona tam tenkrát napsala, táta umí a nakreslila tam manžela takhle na obláčku, jak jako pluje na nebi, že táta umí lítat. A mně to tenkrát přišlo hrozně dojemný a vlastně jako byl to takový strašně hezký moment, který jsme s tou dcerou měli. A mě opravdu dojelo a opravdu jsem to velmi ocenila, že ta učitelka na to myslela, že vlastně si uvědomila, že pro tu moji dceru by to mohlo být těžký. Nakonec to pro ní těžký nebylo, ale myslím, že i ten fakt, jako že jsme k tomu úkolu přistoupili společně jako s vědomím toho, že ta paní učitelka o nás ví, že tam nějaká bolest pořád ještě byla jako opravdu velmi pro mě cenná a jako emočně opravdu jako hluboká věc. Mě k tomu napadá otázka, nebo bych zmínila, teda já si z toho beru, že jako učitel bych měla co nejméně vlastně hodnotit, co je správné a špatné z hlediska toho, jak bych dítě mělo prožívat smutnění a truchlení. Tady jsem si vzala z toho tu informaci, že i když se dítě směje, tak je to v pořádku. Když se pláče, tak je to taky v pořádku. A pak jste tady zmínili tu dobu, kdy vlastně to dítě má přirozeně nějaké jako bezpečí v té třídě. A pak asi podle toho, jak jsme nastavení, tak každý z nás by jako po nějaké době si řekl, tak už máme odtruchlenou, můžeme jít dál. A mě zajímají ty vaše zkušenosti. Já vím, že se to asi nedá úplně zobecnit, ale dokázali byste říct, jak vlastně probíhají ty fáze, oni jsou že jo, nějak popsané, ale po jak dlouhé době by se dalo říct, že to dítě můžeme znovu vlastně jako vnímat bez nějakých úplně jako velkých ochranných křídel, protože ta učitelka pak přijde určitě do situace, kdy by potřebovala tomu dítěti dát, já nevím, najevo, že tohle teda ne a někde vzadu je to nemůžu, protože je vlastně bolavé. Tak.
No za mě jako, tak je dávám někdy rady. Jako za mě znova tady vítězí ta přirozenost. Já si jako nemyslím, že vůči truhlícímu dítěti nemáme být jako autentičtí. Já myslím, že to je něco, když to dítě jako je nepřiměřeně hájeno, tak to podle mě pozná. To děti jsou citlivé a nejsou hloupé, takže prostě já myslím, že pro ně je důležité, aby se s nimi jednalo na rovinu, aby se kolem nich jako nechodilo po špičkách, a spíš pro nás dospělé je vědět, že prostě to truchlení má nějaké zákonitosti a že některé věci, které třeba nejsou úplně přiměřené nebo přirozené v tom běžném čase, tak v té situaci, kdy to dítě je v nějaké tíživé situaci úplně mezní, tak proto máme větší pochopení, ale jako vůči tomu dítěti bych řekla, že máme být co nejpřirozenější. Podpůrné určitě je vědět, že tam, kde se z toho nedělá zbytečně velké tabu a kde se o věcech mluví a kde proběhne nějaký rituál rozloučení, což tím nemyslím jenom jako pohřeb v nějakém tradičním slova smyslu, tak je vysoce pravděpodobné, že ten proces proběhne přirozeně a po nějaké době prostě se přehoupne v něco jiného. S tím dítětem ta ztráta bude vždycky, to není jako něco, co zmizí. Ale ta podoba toho, jak se to projevuje, ta se jako přirozeně promění. Tam, kde se o tom opravdu nemluví, kde třeba děti se nemůžou zúčastnit toho rozloučení, tak tam bych řekla, že je přirozené, že to trvá prostě déle. Tahle debata asi není ten prostor na to, abychom jako rozebrali všechny ty fáze, ale myslím, že to je dobře poznat, když to trvá nepřiměřeně dlouho, když si dospělí všimnou, že se to dítě není schopno třeba jako vrátit do situací, ve které prožívalo s tím zemřelým, nebo já nevím, není schopno chodit do kroužku, kam ho hodil tatínek, který zemřel. Není schopno, já nevím, jít na nějaké místo, kam třeba rádo chodilo s babičkou a babička tady teď není. Takže jako tam je na čase třeba uvažovat o nějaké profesionální podpoře terapeutické a dětských terapeutů, kteří se tomu tématu věnují, není moc, ale jsou. Takže jako vřele doporučuju, když si toho všimne učitel, tak aby o tom se nebál s rodiči otevřít nebo s někým v té rodině debatu a tu podporu doporučil. Tak já bych určitě zase mohla jenom souhlasit. Mě na to k tomu napadá ještě možná jeden takový poznatek, určitě zase je to velmi individuální. Může se stát, že dítě opravdu funguje už velmi, jako zdá se, normálně a i po několika letech se třeba dostane do nějaké situace, která nějakým způsobem mu připomene tu ztrátu a může už i třeba jako dospělý najednou se rozplakat. Tak to znamená vlastně, jako přesně jak říká Ruth, ta ztráta tam je pořád, ale to je podobný jako s jinýma věcmi. Já to často přirovnávám k tomu, když máte nějaké zranění, to se vám potom vyléčí, ale pořád vám tam zůstává jizva. Vlastně můžete fungovat už úplně normálně, ale stejně sem tam si všimnete, že tam tu jizvu máte a zároveň někdy, když třeba je špatný počasí, tak vás ta jizva trochu bolí. S tím smutkem je to podobný. Ale obecně třeba z té svojí vlastní zkušenosti bych řekla, že nejhorší období je ten první rok. Tomu se často říká, že to je rok prvních poprvé. Že poprvé jdete do kina jenom ve třech, třeba v našem případě, nebo poprvé musíte sama vybírat dovolenou. A podobně je to u těch dětí, že právě poprvé třeba jdou na rozloučení, když jedou na tábor jenom s mámou, ale už nejdou s mámou a s tátou. Tak tohle vlastně jako to si každý musí projít poprvé všechno tohle to dělat jako tím novým způsobem. A když už to dělá po druhý, aspoň teda, to bych řekla, že je ta moje osobní zkušenost, už je to potom všechno jako jednodušší po druhý.